Jméno nyní zdraví vás mistr Komle u dalšího gameplaye. Tentokrát za vy, hrajeme i v jungle. A doufám, že tu hru vyhraju. Už asi čtvrtá hra jsem viděl Dementia týmu. Fakt nešlo. Jo, jednu hru jsem potrolil. Ale ne tak jako, že vyhkal se skoro. A prostě nějak úplně mrdlo v palici. No tak. Uvidíme, jak to bude. Tak, doufám, že hraje písnička, snad se to slyšet. Se bych chytal si až od 6, bych řekl. Jo, jsem na cestě. Tak, znovu to dám. A tak ho to pušnu. Prejedu jak idiot.
můžu poslouchat všechny ty debily, vinde vám kapry a mrdám je do huby. Jdu jak bauk, oni brejčí jak mimina, bůra, diliny. V hlavě mají byliny, je na čem se vytahá vosiny z prdele. Nebo vyndaj gana, sfouknou ty prdele jak dort narozeniny. Nikdy neví, co je rýl, cannabis king, všechny mý brka jsou clean. Neholím konzum, nikdy nechci to, balím jenom to ham s elf, nech si moč. Amina elf, amina, amina elf, amina elf. Amina elf, amina, amina elf, amina elf. Amina elf, amina, amina elf, amina elf. Já to mám ten bod. Trošku podsuchat a naklepat. Nice. Svoje vlastní posila. To je jako nějaký divný. Nejlepší styl coveru. Lezí z prdele a budu vás srát jako hodno. Dlouho bylo tíko, jsem zpátky píšu to. Hugo, opakuj moje jméno. Ostatní jsou na podobení, nezmej dělá. Tvoje soty jsou tulení, dělaj lidem radost
jako kurát. Tvý album smrdí na život, užitečný jako vyhozený autokurát. Drevno teď mi teda dělá úplný hovno. No to, že to je polák. A polák není každý stejný. Udělám to po svém. Když tak dneska, a nevím, jestli ho vydám zítra, ale už jsem udělal novou hru. No more room in here. A sorry za tu kvalitu, já jsem si splet, že jsem si dát jakoby HD na HDčko a ne jakoby full HD na HD. Takže to musím znovu upravit, ale na hru se to bylo líbit. Však je to těžká postava, a takže jako, nevím, podle mě bys taky zasloužil rád. Postavy jako, nevím, jako jdi úplně, jakože ten postav Thunder Magicu a Daryl. Ještě k tomu ty staví damage, když to nedá, no, já bych postavil na to, takový trošku co než jde. A ne to, nevím, to takový divný prostě. Ten drevný ten taky by se osvědčil rekord. I když mi...
ale já nic psát nebudu, protože já... Nice, peček. Jak se mi to trošku lobuje? Kolik bych chtěl fot. Tak. Já bych potřeboval být celou Titan. No jde jsem do bronz 3. Že je potřeboval svou. Příště rok fast my gold, příště platina, příště diamond, příště master, příště určená jim svou tece. A udělat teďka soutěž. Bude 50 subscribe po RPčka, hodnotě, teď já si fakt srandu. V hodnotě 1400 korun, což je 2000 RPček. A ještě nějakou 3 města udělám. Neříkám, abyste to dělali kvůli tomu, ale když se to tak. Je fakt, že... Nemám zapis tým. Něco takovýho já nepotřebuju. S tým mám vyplej. Však ten round ví. Váš tým zničil věž. Help. Legendární. Děkuju. Odporuj zatčení. Já budu ráda. Mám je to kásla. A to je. Spojenec byl zabit. Co jiného tam je? Že jsem slyšel. Tak GG. Volejko. Přijde odběr.